Čau, vítám vás u svého dalšího videa. Tady budu vám lehce komentovat, co se mi vlastně všechno stalo. Je tady pár videí, které jsem dal dohromady, je to sestříhaný, ale budu to muset i občas trošičku zrychlit, protože jinak bychom tady byli u toho hodinu. A je to taková docela jako zábavná. Myslím si, některý jsou takový technický, že nechápu, jak se to mohlo stát, něco je zábavný. A pak jsou tady takový ty klasické věci, prostě jako že buggy, třeba jako na tomhle tom. Momentálně si tady jedu v tom Craft Pantherovi. A se hned rozsvítím, prostě ten Craft Panther ještě na něm nemám pořádnou posádku, takže jenom zkouším. No ale tady vlastně jde o to, že aha, tak tady to nezrychlím v tomhletom režimu. Tak to nevadí, takže to budeme asi muset podkomentovat celý 3/4 hodiny, co mám ty videa dlouhý. Ale nevadí. Takže já se tady snažím, už je to mezi devítkama, tak se tady snažím jako něco aspoň nastřílet. Už jsem tam dostal první ránu, jsem si myslel, že nejsem vidět. Jo, tady hledám zase další ránu, prostě nic. Tohle to byla špatná play ode mě, jo, to prostě bylo fakt hodně špatně zahraný. No, říkám si jako, co tady, jakoby, co tady dál dělat, tak jako zkusím tady něco málo nastřílet okolo, protože furt jsem nemohl, tak tady hledám místo, tady jednu ránu. No, a tím to skončilo. Jo, prostě furt nemám kam, nebo to neprobiju tady, to je furt jeden ten samý problém, ale zaměříme se tady na toho centiáka. O, to je Cairnavorn. No, jak to tady mám jakoby zmenšení, tady mi najede 44, která se tady se mnou začne jako přestřelovat. Ale říkám, ty vole, to zase tady někdo prudí. A tady stojím jak trotlo. Jsem si mohl zajet. No a furt tady se snažím něco okolo nastřílet. A jsem si chtěl dát ještě ránu, ale to nevyšlo. Takže to je Kernwick. No a na něm upřem pozornost, protože tady je problém v tom, že no, zabili mi řidiče. No, tady dostávám trošku rány. Tady je problém v tom, že on má nějaký určitý HPčka. A já jsem ho svojí ránou, ty HPčka, který to ukazovalo, tak jsem ho vypnul. A zůstala mu čistá nula. A to už se mi stalo po druhý v tomhletom peči, co teď vyšel. Předtím se to nedělo. A docela mi to začíná štvát, protože na to vždycky chcípnu. Nebo za ty dvě akce jsem už vždycky chcípnu. Myslím, že minule to byl jak tygr, který jsem tím gorinčem jsem ho rozštípal. Dostala mu nula a dostal další dvě rány, které prošly, penetrovaly, započítaly se mi, ale on měl stále nulu, takže nevím, do čeho jsem střílel. Jo, tady dostane přesně tu ránu a má nulu. Říkám, cože? Takže mu dám ještě jednu, ale to už jsem nestihl. Tady mu to píše, že má jedno jediný HPčko, ale on měl v té liště 134, nebo 143, a teď přesně nevím, a dostal za 143. Nevím, co si o tom myslíte vy, určitě to je za mě nějaký bug, nebo něco takového, takže když tak mi k tomu něco napište. Tadyhle po dlouhé době jsme se domluvili, že si zajedeme globální mapy, takže klanové akce a domluvili jsme se, že vezmu KV2. Takže jsem tam naládoval goldový APčka, nebo APCRka. Naládoval jsem, ne, tady to ještě nemám se žrádlem. To jsem jenom testoval. No, takže si prostě tak nějak drandím. Ano, s KV2 prostě to je to těžký hrát, protože se musíte umět zaměřit, ale jakmile víte, co to tanku očekávat, co zvládne, tak jako je to v pohodě. Tady mě trošku oťukává, furt se nám tady cpe frajer pak mezi nás.
Takže já jsem ho tam trošku bloknul, protože mě začal s proměnutím srát. Já to už je, myslím, po druhý, nevím, o co mu jde, o co se snaží, tak jsem ho tady trošičku takhle nasnačil, jakože tam ani nemá jezdit. No a já jsem celou dobu jsem jezdil KV2 jenom s Hčkem. Jo, říkám, APčka vozy nebudu. Jo, Mko tam, já tam jsem měl jenom jedničku, myslím, a KV2. A to je jedno. V této bitvě si dost nastřílím, dám dost killů a budu mít Mko, takže se mi docela povedla. Takže jsem teď trošičku tam, ale i dostanu od té KV2 ránu, protože ona už na mě čeká. Ne jo, já myslím, že jo. A každopádně se mi tady fusnou za nějakých 700. Jo, tak už mě začala ta myšlenka, říkám, namarkuju si, když tak tu KV2, naházím ani nějaký marky, tak říkám, tak vyzkoušíme zase, tak sakra, to je právě ten problém, proč ta KV2 není lehká na hraní. Jo, prostě tady už jsem mohl mít dalších 700 třeba, když by to prošlo, když bych to nedingnul. Takže zase 20 vteřin člověk čeká. Jo, tady využívám toho, že to kaiju nebo to ojíčko. A jí teď chci dopnout, jenomže na ní nemám ránu. Jo, samozřejmě jsou to pětky, ale... Jep. Dalších 700 necelých. No, takže taková ta myšlenka markování a... Využívání těch APček, teď jsem koupil na rok premium, takže nebudu trpět na kredity, snad. Tak si říkám, že bych to mohl takhle trošku začít jezdit. A je něco má, no tohle to je další jako ode mě hloupost, prostě takhle za jízdy. Takže jsem si pak začal říkat, trošičku se musím sklidnit, jo, musím hrát na tu jistotu. Nemůžu tady takhle snapit. No a tady říkám, sakra, už tam začínají objíždět, začínám tady couvat. A začínám to dopínat. Jo, tady mám ještě málo těch APček, ale furt ty APčka mě docela vyhovujou, sice jako... Ale za to 4 litry nebo kolik tam je cena, je docela ranec. No, jenomže teď si říkám... Koho tady dřív, jsme v křížový palbě, já mu nemůžu pomoct, jel bych tý KV2, on má podle mě to stokový dělo, protože ani rány nedává, takže se ho dopnu, nabím Hčka, protože už jiný nemám, tak se koukám, co tady je, jasně, tady musím dorazit, to s tím míň HPčka má, ty Hčka přece jenom občas trolej, dají za 300, někdy dají za litr, podle tanku. Tady udělám blbost. Ne, já myslím, že jsem ho netrefil. A trefil jsem ho sice za málo. A jak si říkám, mám tu cestu, tak si pro něj dojedu, nacpu mu ten lauf až do zadku. Zase jsem si nechtěl dát splashem, takže se tady odcouvám lehce. No a co teď? Za náma tank, ten je vypnutý. A tady nějaký zbytky. Tak prostě a jednoduše to tady trošičku podrandím a jedu to tady vrškem. Já si myslím, že ten týpek pojede dozadu, když je veš, ale on se takhle zkrátí. Říkám, oni se tam určitě někde schovají. Jo, nenasítí je. Bude to problém. Konečně týpek. Jo, houby, my jsme si to prohodili. Jo, dobrý, tak zaskycám. Ono se mi to stalo v jiný bitvě. Tak týpek jede teda zadem. Já to drandím tudy, s tím, že kdyby náhodou nás někdo chtěl objížet, přece jenom děláme takovou tu čistku. Jo, tady tančí, kde říkám, tady vykouknu, pošlu mu jednu, dvě.
Tak a teď je to dlouhatánský zaměřování, dotahování, říkám paráda, tak zastavil, a ještě se mi otočí, tak mi ukaž tu prdel, jep, tak máš dáreček. Škoda, že tohle bylo to APčko ještě, tak bych ho vypnul na ránu, si myslím, nebo by mu zůstalo fakt málo. Tady se mi otevírá cestička na toho lighta. Jo, na takovouhle vzdálenost těch 300 metrů, to je už docela dost. Takže takhle zkouším. Tady vezmu lehce zkratkou. Tady se rozsvítím, což už je v hajzlu. Tady nestíhám otáčet věž, protože jsem byl v té vodě. Tak. Tak tady zase se dostávám do palby, takže tady je potřeba jet s tím tankem tak, aby se nastavovaly boky toho tanku. Vlastně do věže vás proběhou, ale snažil jsem se natáčet, říkám, tak takhle to furt stejně nepůjde, furt se ještě svítím, takže se snažím jet k ním rovně. Vlastně docela to i dingalo, říkám, tak ten večer tam něco nahrajem si myslím. No, už to je jenom dva tanky zbývají, takže si říkám, to je pohoda. Jenomže pak se stane takový trošičku troll, no. Tady máme toho kaiju, to ojíčko vlastně. Tady mi nikdo nevykouk. A se snažím, prostě říkám, musí být první, další kill, další damage. Bohužel mi to až tak dobře nevíde, takže mi tady bude trošičku blokovat frajer. Říkám jasně, máme jeden tank, který svítí. Už je tam i druhé, je to půjde. Jenomže on mi tady skřípne, tak abych nemohl střílet. Takže já se začnu točit, takže ho oběru. Zase, začne mě tady blokovat. Takže ho vyberu ze předu, zase ne. Tak, furt ten samý problém. Říkám, nechci vyjíždět bokem. Tady dopnu tu jednu pětku. Jenomže už to trvá. A jako T34 a takhle si nás hezky tady vypne oba dva. Musím mít buď nagoděný, anebo mě fakt jako štěstí. Tady už jsem začínal trošičku nadávat. Říkám, ty vole, ty máš šestku, on má pětku a nechaj se takhle na... No, tady ho dingne. Říkám, kam jede ten vocas? Kam jede? A normálně ještě jsem to označil, na šestý si uvědomil, že pojede tady. Si tady počkal a dal mu teda tu ránu, což jako říkám naštěstí dobrý. No, takže z téhle bitvy nějakých 2,8 damage. 300 nebo kolik to tam skočí. Jsem byl docela rád, skočilo tam M-ko, takže zase další, hele, 2,9. Něco odraženo, ok, nasvíceno, ale potenciál, nebo jakoby kombinovaný je 3 něco. Takže jsem byl docela rád. Tady je jedna taková, myslím si, ode mě dobrý play, ale ten tým to tam trošičku prosral. Takže jsem se snažil jsem se z toho udělat co nejvíc a jak nejlíp to budu umět. Jelikož jsem Evina, tak se snažím do města něco málo vyfajtit. Koukám, jak se tady rozjíždí, říkám, vpravo nikdo nebude, tady zkouším jen takový snap. Prostě buď to vyjde nebo ne. No, ono není občas na škodu, pokud máte dostatek granátů, to tam takhle prostě jednou, dvakrát usnou. Jo, když se netrefíte, nic se nestane, ale když se jako trefíte, tak jako jste rádi, že jste dali nějaký damage.
Tady jsem nečekal, že to vůbec projde. Tohle mi strašně vadí, já prostě ten osobní prostor, tady druhá. Já potřebuji osobní prostor, jako on je hezký, já mu ho tady momentálně tady blokuju, ale sorry kámo. Tady jsem udělal chybu, myslím, že to je T57 heavy. Tak jsem dělal chybu, že střílím na spodek, jsem mě střílet na věž. To musí bolet, to jsem 100% si jistý. Tady si uvědomuji, že mi střílím po věžičce, takže si snažím schovat. Jo, ta pravá strana, ten prostředek, to je slabý, tady se snažím odolávat, jenomže tady zkouším, zase nic. Jo, já už koukám okolo sebe, co se děje, potřebuji prostě krejt tu jednu stranu, protože sám to tady bez problémů udržím. Tady říkám, téličko, co to tam zase je zase potvoru. Jenomže tudy střílet nejde. Bude, tak mě to vytrolí potom. Kam, tady se to bude dát udržet, oni snad nebudou moc chytrý, nebudou to objíždět. Ale už se mi začnou lehce klepat ručičky, že to nebylo pořádně domířený. Tady dostávám už pásice. Tady je problém v tom, že já na tom nemám na té 500 tak pořádnou posádku, abych byl hned z oprav pryč, takže se snažím schovávat věžičku. Říkám, co to je, bože, E4. Jo, tak říkám, tu řešit nebudu, budu tady řešit ty heaviny. Jo, tak celkově už se nám to tady rozpadá. Ty HPčka tady ubývají, ta E4 mi tady fusa celkem slušně, snažím se tady udržet na pásech. Tak si ho dopnu. Tak, co dál? O tank mí, furt jsme 1-1. Tady již dostáváme už. Furt mě tady jako snaží se držet na těch pásech aspoň. On kdyby nebyl podle mě hečka, nebo nevím čím on střílí, tak by mě tady umlátil jako za 600 na bok, ale ono to není ještě tak jednoduchý. A no, tady už koukám, říkám, dobrý, někdo tam drží, furt to jde ještě. Tak, teď začneme přicházet o tanky. Říkám, tak tady začíná být trošičku problém. Tady se nic neděje, tady jenom ta E4, tak ani kašlu. Hej, se potřebuji otočit, tak aby mě nebyl schopný trefit. Tak, tady začínám hledat nějakou pozici. A jsem si měl domířit, no, ale já jsem potřeboval srovnat ten tank. I naloupu trochu tygra. Snažím se furt tady z toho něco málo vytěžit, no, ale my jsme trošičku tam to projeli. Tady začínáme chcípat. Jo, a já už začínám být trošičku bezradný. Tady, no prostě já už začínám být fakt jako s proměnutím v hajzlu. Jo, říkám, bože, tady zleva, zprava, z toho prostředku. Tady to začíná být zlý. Takže já zkouším, tady to bylo docela lucky rána, že to neprošlo. Snažím se držet čumák furt tam tím směrem a říkám, hele, buď to vyjde nebo ne. Tady mu dám jednu. To 57 heavy, kdyby měla nabito, tak jsem prostě v říti. Tak, tady se ho dopnem. Ale se jele teď nabila, soustředí se někoho jinýho. Tak, a teď ji potřebuji jenom dorazit. Jenomže já říkám, kde je ta E4? Jo, říkám, tam, kde jsem byl, zůstat nemůžu. Zkusím z toho ještě něco vytěžit, v obědu to, tady mě čekat nebudou, nebo nebudou o mě vědět.
Jenže tady najednou čtyři tanky okolo mě, říkám paráda. A i mě začne trošku ruba, říkám toho lajta, to je největší problém. Nebo toho lajta, toho středňáka tady. Bude asi největší problém, no. A už tady prostě na flusnutí, nejde, když do mě někdo drcne, tak jsem v hajzlu. Tady se snažím najít na něj ránu. Jenomže on tu hloupost neudělá. Nebo jako jo, ale oni nebudou tak hloupí, jak jsem očekával. Jo, tady se snažím zase najít ránu, jenomže už jsem se posunul. Říkám, moment, tady někde hra, já už jsem na ní. Tě. Takže se tady začínám nějak šikovně točit, jenomže on to znova neudělá. No jo, tak. Takže se začínám rovná, začínám to stahovat a jsem sám s artskou záda, říkám, no paráda, takže oni sem vyjedou. Tady už trošičku člověk nervní, tady hodím jenom na pásy, což je škoda, protože kdybych ho vypnul, tak si myslím, že bych toho tygra ještě tady podržel. A tady už si mě trošičku dopnuli. Tohle si myslím, že byla docela škoda, no a ten tým to tady trošku nepodržel, protože si myslím, že bych to tady v klidu jako byl schopný vystřílet, jo, kdybych tady nedostával rány bokem. Jo, sice bůra jsem si nastřílel, nevím, kolik tam bylo održeno, 7 a nějaký ty splněný úkoly. 4,5 održeno, 13 asist, 5 nastříleno. Myslím si, že to nebyla špatná play ode mě, no, ale tam to už je na tým. Tohle to bude jenom takový pro zábavu, co se mi povedlo tady nahrát. Říkám, pojedu tady doprava, furt jezdím doprava s tou heavinou. Takže se tady jedu projet. Jo, koukám, co tady máme za tanky. Klasická strkanice tady trošičku. No, říkám, tudy pojedu, tamhle, tohle už si to rozmýšlím, říkám, co? What? Aha. Frér to tady trošičku jako lehce zazněl, tak jsem se pobavil, říkám, aha. Tak nevadí, no. Nevím, kam koukal, ale asi chtěl být první, no. A nevadí. Skáčem na další videjko. Tohle je s Maušenem. Co se mi povedlo, tak tady budu mít těch 7,5 na Dengánu. Jo, osmičky, nějaký devítky, myslím, že nějaká sedma tam byla. Úplně ta samá mapa, akorát z druhé strany. A zase říkám, pojedu tady doleva. Jo, říkám, docela jsem si s tím tankem věřil, ještě to je předtím dva peče zpátky. Jo, takže on měl 2300 HP. Teď už má jenom 2150 a ten tank byl lepší, to můžu říct hned. No, tady nad tím přemýšlím, říkám si jedu dolů, už taková ta klasická strategie, pojďte za mnou, že jo, pomožte mi. A říkám, hele, 29, to je v pohodě, aha, tak to už není jenom 29. Tak se mi tam rozsvítily 4, 5, říkám, co je? Tak, teď už říkám, tohle není dobrý 6. Říkám, tyhle, tady mám polovinu týmu za chvíli. Takže se začínám dekovat odsaď. Jo, tady jsem dostal neskutečný CRS. Tam je ještě sedmý tank, který není vidět. Říkám, tady fakt polovina týmu to prostě nedám ani za boha, jako kdybych chtěl. Jo, tady už jsem přišel o nějakých 700 váků. No tady furt, nevím kdo mi to tam hrubal do té věže, tady říkám pojď ještě otoč. Tak to je první tank dole. Jo, koukám si nějaká uniková cesta. Schovat spodek, ta 29, a od té se ani nebojím dostávat rány. Ten je, panter mě tady trošičku rube. To už mám posledních 900, říkám, no, tak co teď? V tomhle peči je škoda, že to ještě neukazovalo ten odražený damage, protože tady bych
tady by to skákalo úplně nehorázně, ale úplně fakt nehorázně, jo. Tady je VK stovka. Kam, no nic. Tak se ještě couvnu, až se schovám, zase někdo probil. Kam, tohle už je fakt vážně zlý. Ještě jednou jsem dostal ránu a už neviděl, jak se mám úhlovat. Jo, hlavně tohle myslím byla jedna z prvních bitev. Nebo jedna, a nevím, max do 20 bitev jsem s tím tankem měl, takže jsem absolutně nevěděl, co s tím. Strašně jsem si s ním věřil. Úplně největší frajer, sedím v takový krávě, tak jako jsem neprůstřel, nej ne. No a do jistý míry to fungovalo, no. Dokovať jsem nezačal přicházet o HPčka. Tohleto, říkám, to neprojde ani za boha, ale zkusil jsem to. No, říkám, co teď, tady to VK stovka plná, ta je tvrdá, tady už bude chtít, jak mi je tady dvakrát na Hčka dá. A tady mám toho LTTBčka, toho lajťáka, říkám, no super, tak jsem mrtvej, dvě rány, že jo. Takže se tady snažím něco dělat, jenomže, říkám, nemám ještě nabito a prostě takový ty klasický přemýšlení, co s ním, on se mi schová vlevo ta VK stovka, tak mám si najít na něj ránu, říkám, furt je lepší pomoci jim dát mu ránu, než to tady nic neprodat, a on přijde ukloutí si mě, takže VK stovka nám tam vypla, myslím Emila, teď jsme jí dopli a já ho jedu hledat, říkám, teď už to půjde. Doufám, že mě tady zezadu nic nebude prasit. No, tady nastává problém. Hele, kde je? Takže já se na to vykašlu, říkám, ten odjel, ten tady prostě zkoušet nebude. On kdyby nebyl blbý, nabije golda a prostě mě tady dobije. Jo, říkám, svítím, tamhle jeden tank, nic. Říkám, fajn. Tam zůstala Tedesina, tam mě dingla. Tak, hledáme nějaký cíl, říkám, tohle půjde. Jenomže, říkám, pomoc. Zezadu nemůžu, to by mi trvalo. Jo, zepředu, zezadu, člověk dingá, říkám, 250 APK, tady přežiju takový mordy. Tady jsem měl nabít už Hčko, anebo toho golda. Jo, protože ten... Prostě to až tak dobře neprojde. Jo, tady jsem fakt měl nabít to Hčko a nebylo by s tím takový sraní. Tady furt hledám na ten šikmý bok. Zase pásy. Já už říkám, no, to fakt není už normální, to není možný, on mě prostě vypne. Už jsem nad tím přemýšlel. Zase co dál. Jo, prostě tady to Hčko, to už byla ta správná volba, no. Jo, a takhle jsem to dobře prodal. Tak. Ještě jsem se na to TTBáka vysral, protože by mi tam ujížděl, by mi tady naháněl. Říkám, to MSO3, dal bych si další kill, jako další ránu. Jo, oni mají tu špatnou věž, takže tam to bylo jasný. No, a tady už víc neudělám. Jo, tady je... Fakt jediná chyba to, že kdyby jeli se mnou, tak bych jel dál, ale za sebou jsem měl skoro nikoho a ten tank, říkám, tak a mě probíjeli, už to nebylo ani vidět, ale já bych ten tank měl děravě jak svíně. No, 3 killy, 7,5 odraženo, ten LTTBák se nakonec zabil sám, což je jako docela v pohodě. Škoda, že se to video nedá zrychlit, protože bych to tady trošičku zrychlil, když se tady nic nebude dít. Ale chtěl jsem vám ukázat tu konečnou statistiku. A tady už se nic nestane. Říkám, tady už to ani nemá cenu něco dělat. Já nevím, proč jsem si myslel, že ta M4, tato francouzská je sedmička, ale ona je osmička.
jsem koukal. A asi už začínám prohlížet tank a ty blbosti. A ještě se nám zabil tygr. No a tady to vlastně naskáče. A je to kolik, že 7-6 odraženo, trojka nastříleno, liter 200 asist. Jo, tady ty medaile, ten neprůstřelný a... Ten, že já fakt na to nemám čas v poslední dobu. Jo, tady máme chatu, co jezdí, akorát je škoda, že ty lidi... Já přítelkyně na výběr. No. Můžu trávit? Protože klasicky, spíš a do práce musíš. A volný čas plus minus volný čas ti děláš kolem 4 až 6 hodin, jako fakt jako volný čas. Jedem do města? No, takže tady je ten klasický pokec, ale no, tak je ty. Zajímavá je tady spíš ta bitva. Já no, pak budu povídat. Když jdu do fitka, tak seš tam 2-3 hodiny. No, a nemáš čas na přítelkyni, takže já se musím vybrat. Buď budu hrát na PlayStationu, anebo budu chodit do fitka. Tady je škoda, že nejde slyšet ten hlas toho druhého, protože tohle je fakt jako zajímavá. Ze spánku, tak já nevím. Zajímavá konverzace. Jako víš co, mě by to vyhovovalo, kdybych neměl přítelkyni, tak stihnu jak fitko, tak PlayStation. Je klasická výmluva moje, no. Jejde kámen. Je fakt škoda, že u toho PlayStationu tam je potřeba mít nastavený vlastně povolení od nich. No, a když to nemá nikdo to povolení, tak já i když budu pak streamovat, tak to tam slyšet nebude. V tom chatu, ale já to mám povolený, on ne, no. Ale nevadí. Klasická desítková, devítková bitka, jedem do města. Já to prostě neřeším a jedu vždycky a nekoukám. Horší je, když potkáš třeba takový prase nebo hvězdu, tak to okamžitě couváš. A říkáš, tam je to úplně jedno, kam ji dostaneš. To je desina. Dobrý, je vystřelena. A jsme ji zkoušeli a už jsme ji začali rubat. Tohle to je prostě to slabý místo desítky, no. Tady střílím právě takhle do toho boku, no. On se může schovávat jak chce, ale prostě tohle má smůlu. Co tady prostě dáme jak nic, jak malinku. Už tam dostal 4 rány a drží, no. Pěkně. Jo. Já se postarám. On tady dostal trošičku. Nasekáno, ještě od toho vezeta, to tady si asi do ní kousla. Vydrž, už jedu. No já se tady začnu takhle objížet, tohle ta bitva je spíš jenom o štěstí, než o tom, že to byl takový skill, jo. Tady klasika, prostě to město, nějak to zabezpečit. Tady mě dingnu. Teď mě dingla jen tak jako. Vodní by to bylo. Prostě ještě neodhalený tank to byl, myslím, takže jsem o něm nevěděl. Frér se mě bojí, frér mě bojí. Jaký má důvod? Zase mě neprobil. A 111. Dobré. Tady potřebuji udělat ty opravy, tady je fakt jako důležitý ty opravy mít na tom tanku, no. Já se tady takhle snažím jako něco málo nastřílet. Dobrý. Jenomže v tom městě jsme sami dva, jo. Akorát mezi náma ještě to metko. Tak když se pohlídej to metko. A jsem to měl poslat trošičku víc doprava. Ale to bych asi neřešil. No a... Ejhle... Se snažím dostat do toho města tady něco málo postřílet. Já jsem tady najel zase do té ulice, takže... Prostě se tady snažím furt nějak hýbat. Tady to neprošlo, říkám, to je špatný. A už mi vlastně říká, že potřebuje pomoc, jo, s tou 140-kou. Říkám, to prostě, tady se bloknu, tady se mě fakt štěstí na to místo. Ty kernik, no, já už jsem to nestihl tam zajet, no, protože ten objekt ho vypnu. Tady se mi začaly klepat ruce, tohle bylo špatný, jsem to poslal ten předek.
U mě teď docela štěstí s tím objektem, tady nikdo nejede u mě, kdo jede na pomoc. Tady to zrovna pošle na tu věž, Jo, šikovně. já se o to budu No snažit. a tady nastávají celkem vážný problémy. Jo, to veze to se vrátilo, ten objekt tam, a říkám No, bože. ještě vlevo. No, moc si mě objel, takže já tady začínám. Hej, se mě fakt štěstí, tady to sežral tank, pak to Tak nebudu sežere. trpět, No, tady čapaj. zase se mi klepou ruce. To jsou škoda rán, který člověk Pojď, pak, když na kámo. to kouká zpětně, tak udělá chyby, nějaký chyby, který by byl zbytečný, si myslím. Jo, zase na pásy, říkám, ne. Já prostě na ty pásy Ty trpím. kámo, já prostě nemám udělanou posádku na to. Ten kovboj, jako na jednu stranu můžu říct, že ta E5 je fakt kovboj a o tom úplně žádná. Tady jsem myslel, že si dám tu 140, jestli ji dám ještě k žrádlu. Tak, co dál? No, jenomže tady ještě myslím, že to je v petnu. Mě tady docela jako pomohly ty baráky, jako. No, baráky, auta, přesně jak jsem říkal. Jenomže tamhle ještě v petnu je týpek z dvoukáček. Ne, Ježíš, počkej. sorry, kámo. Ding. Ne, kek. No prostě z tohohle klanu a ten týpek je fakt vážně dobrý, já jsem pak koukal na ty staty. Jo, což mi teď ještě kolega vlastně radí, hejbej věží, hejbej se celý. Jo, takže prostě se tady No, já jsem moc snažím nehejbal, kámo. prostě se hejbat, aby neměl šanci mě trefit a jo, tady udělal chybu, že popojel. Ty rány se sešly. Ještě tady No mám a tady dorazím tu taky docela 61, dost. sice ji nevypnu, Jo. ale další. A kde Něco jsou? málo nastříleno jsem tady měl. Já proč já furt jsem na páse? Ty lidi jsou úplně uchylní na ty moje páse, Už kámo. se tady fakt stěžuju na to, vlastně to je Jo, takový bídný, ale já ale. tam prostě jedu si jako slabou posádku. Tak, Ty hej, jo, oni mi ho sežerou. mi ho vyply, ale Tak to kolik budu bych asi damage? neřešil. Doufám, že No budu nic, ten já vám děkuji za sklídnutí, tohle by bylo asi všechno z tohohle videa. pravou mi Doufám, to že vás úplně to bavilo a 384. uvidíme se ještě u dalšího. A tady něco No málo ale ještě to nastříleno. nevím, jestli je Tak ono. jo, mějte se a zatím, čau. Jo, tak je to. A jedničku. 3800 necelých odražené. No, tady jsem zase.